Do rodiny Bardosovských jsem začal chodit každý večer. Obě jejich dcery měly ctitele. Mladší byla zasnoubena. Pan Bardosovský byl pravý venkovský šlechtic, prostý, zbožný a pohostinný. Jeho paní byla půvabná brunetka. Pokud jde o slečny, Kordula byla vysoká, urostlá, z očí jí vyzařovala chytrost, kolem našpulených rtíků byla vepsána neústupnost. Mladší Aniela byla neskutečně bílá krasavice, vypadající stále unaveně. Seznámil jsem se i s oběma mladíky, kteří si dobili jejich srdce. Cítelem starší byl pan Husecký, pomocný soudní úředník. Byl to rozvážný typ. Oblékal se podle francouzské módy, nosil brýle a popotahoval si z něho bílé manžety. Ženichem Aněly byl statkář Manvet Verovský, pohledný mladík s blízkavými zuby pod knírkem, krátkými tmavými vlasy, vždy v bílých volných kalhotách, vysokých holinkách a černé hazuce. Kouřil doutníky a hovořil o literatuře. Ke společnosti náležel ještě třetí pán, který vždy chodil pozdě, a tak se opozdil i u slečny Aněly a musil se spokojit s tím, že ji pozoroval a přinášel všemožné předměty. Namlouval si, že je schopen uhádnout jakékoliv její přání. A taky přinášel stoličku, když chtěla nůžky, křepeláka, přehalali si kapesník. Jmenoval se Moritz Konopka a pronajal si sousední statek, kde na rozdíl od ostatních sedláků používal stroje. Chodil ve fraku, bílé vestě a lakýrkách, vždy vstupoval jako duch. Spozorovali jej teprve, když došel do prostřed místnosti, a protože se mu zdálo neslušné nahlas pozdravit, všechny vyděsil s výjimkou starého pána. Moritz hrával s panem Bardosovským a adjunktem taroky. My ostatní se bavili s děvčaty. Anělin snoubenec si získal mé sympatie. Často jsme se navštěvovali a jezdili spolu na lovy. Když jsme se k němu vraceli s nějakým tím zajícem, vyhladovělý a unavený, přinesl nám spolehlivý Valenta samovar a stáhl zablácené holínky. Pak mi Manvet sám napěchoval dlouhou dýmku a já strávil noc pod jeho střechou. Přitom si vymýšlel kratochvíle, stáhl prostěradla z postelí, zahalil se do nich a potuloval se podobně jako strašidlo, vzdychal, naříkal a vytáhl starého Valentu, který se vroucně modlil za nohy spod přikrývky. Nedaleko Manmedova sídla ležel na skále starý, polorozpadlý zámek Tartakov. O něm si lidé všelice vyprávěli. Jednoho pošmourného zimního večera, kdy v dálce bědoval vlk, stočila Aněla hovor na zámek a na pověsti o něm. Jestli pak jsou ty zříceniny opravdu obydlené? A kdo by v těch rozpadlých zdech bydlel, leda sovy nebo havrani? To řekl pan Husecký. Zjevuje se tam šedivý mužíček, snad kastelán. Nosí šaty staré stovky let a tvrdí se, že je mu 1000 roků. A v jednom sále stojí krásná žena z mramoru s mrtvýma očima. A ta někdy ožívá a prochází se chodbami. Přitom je slyšet zběsilé úpění, bolestné sténání a sladké laskání. To je přírodní úkaz, už jsem o tom slyšel. Už klíbl se adjunkt a Manvet dodal. Kdo ví, zdejší kraj je plný démonů, v selských chatrčích žije dit, pomáhá dojit krávy, zametá světnice a ukazuje se jen tehdy, má-li zemřít hospodář. Na březích řek se koupají rusalky, chytají lidi a pak je škrtí. Lesy a horami se prohánějí divoženky, unášejí lidské děti a v kolébkách zanechávají svá hnusná mláďata. Proč by tu také nemohla být krásná žena z mramoru? Jejímiž pažemi pulzuje o půlnoci krev života. No, pane Husecký. Jste fantasta, ale sám bych rád věděl, jak to s tím starým zámkem je. Co vy si o tom myslíte, pane Bardosovský? Ano, ve velkém zámeckém sálu skutečně stojí nádherná mramorová socha ženy. Tvrdí se, že jeden z tartakovských vytáhl do Palestiny s rudým křížem na prsou a přivezl z Byzance sochu Venuše.
Jiní vyprávějí, že jedna hříšná a krásná žena z této rodiny se takto dala vytesat italským mistrem v oblečení, které nosila Eva. Snad onou kráskou byla kněžna Marina Tartakovská. Ano, je to tak. Ten hlas donutil všechny vyskočit. Aniela vykřikla a přitiskla si dlaně na obličej. Kordula upustila šálek, křepelák štěkal. Prosím za prominutí a hluboce se klaním. Především mi stál Moritz Konopka. Portrét v životní velikosti visí v zámeckém pokoji obloženém dřevem. Kněžna je v tmavém sametu a polské čapce. Když jsem ten obraz viděl, zdálo se mi, že mě kněžna sleduje. A cítil jsem, jako by mi napínali kůži. To je možné. V Krakově je mnoho starých soudních spisů, které vypovídají o své voli kněžny Mariny. Rozhovořil se adjunkt. Jednou byla obžalována z vraždy sloužícího a protože byl šlechtického původu, navštívila ji královská komise, ale její pohled je odzbrojil. Co pak se asi stalo s vdovou posledního majitele zámku, krásnou Zojou Tartakovskou? Naposledy žila v Paříži, ale prý zemřela. Škoda. Byla stejného ražení jako kněžna Marina. Chvíli panovalo ticho. A pak vyskočil Manfred. Já to musím. Kam, proboha? Do zakletého zámku. Ale vždyť tam straší. Vyžertujete. Ne. Ne, slečno Anielo. Vy za tou ženskou z mramoru nepůjdete. Půjdu a v noci. Chci vidět, zda ožije. Manfred, já vám zakazuji tam jít. Promiňte, ale musím být negalantní a neposlechnout vás. Aniela se na něj dlouze zadívala, pak se odvrátila. Po tvářích jí tekly slzy. Manvet rychle odešel. Další den jsem Manveda navštívil s úmyslem je smířit. Všechny jsou to tyranky. Jedny po nás dupou, druhé nás mučí slzami. Jestli se podvolím, budu ztracen. Ten zámek chci navštívit hned. Oblékl se, dal osedlat koně a venku se se mnou loučil. Ještě jsem se zeptal, opravdu jedeš? Vidíš, ne? Ještě mi pokývil a už skřípěl sníh pod kopyty jeho koně. Dva večery se pak neobjevil. Když přišel, Aniela se na něj ani nepodívala, hrála si s křepelákem. Manvet seděl mlčky. Konečně se chopil slova starý pán. Tak co? Byl jste tam vůbec? Manvet si povolil šátek u krku a začal vyprávět. Kdybych neseděl mezi vámi, věřil bych tomu, že jsem 3 dny a 2 noci trýzněn hrůznými sny. Dokonce bych věřil, že s ním stále, neboť mě od vás dělí mlha. Daleko odtud stojí nějaká postava Akinemy. Přede mnou ležela rozpadlá skála s temným zámkem. Objel jsem ji a cestu nenašel. Konečně jsem dojel velké bráně. Po obou stranách byla zeď, z níž dolů běžely kořeny. Nad bránou byl zašedlý deštěm setřený znak. Postavil jsem se ve třmenech a vyrazil. Hurá! Otevřela se branka v jednom křídle vrat. V ní se ukázal stařík a uctivě mě vítal. Šaty měl z dob starého Polska, kdy tatarský střih vytlačil slovanský. Na holé hlavě mu trčel chomáš vlasů, jinak byl vystříhán. Žasneš, že máš hosta, starče, řekl jsem. A on zavrtěl hlavou a prohlásil, že mě očekával. Pak otevřel vrata, za mnou je zase zamkl. Teď mi ukážeš všechny své poklady, začal jsem, sotva jsem se sedl z koně. Řekl, že to pro něj bude velká čest a že se jmenuje Jakub. Přede mnou byl palác s olověně zbarvenou střechou, pod níž vyčnívala dračí hlava. Palác měl také balkon, nesený na ramenou obnažených Turků a nádherné schodiště. Na dvoře ležely trosky zdiva, úlomky cihel a hromady kamení.
Stařec se chystal otevřít mříž, která uzavírala schodiště. Jeho pohyby měly v sobě cosi neskutečného. Brzy jsme kráčeli po schodech nahoru, až stařec otevřel dveře a já vstoupil do budovy, v níž mělo strašit. Procházeli jsme po točitých schodištích, úzkými chodbami. Stěny se před námi otevíraly. Byla tu černá brnění s bílými perutěmi, turecké vlajky, tatarské toulce s otrávenými šípy. Z majestátních sálů jsme se dostali do ložnic s postelemi s nebesy. Stateční rytíři a vznešené dámy na obrazech stály ve stínu. Barvy stmavly. Všechno bylo spustlé, zašedlé, pokryté prachem a pavučinami. Ve vzduchu byla cítit hniloba. Konečně jsme dorazili do velké místnosti obložené dřevem. Zařízení tu nebylo. Na zdi visel obraz zakrytý zeleným závěsem. Stařec mi pokynul, abych zůstal stát. Sám se přiblížil k závěsu a zatáhl za šňůru. Vznesl se prach a z něj vystoupila jako had štíhlá ženská postava v tmavém sametu. Měla v sobě cosi démonického. Velké palčivé oči jakoby fosforeskovaly a sledovaly mě. Bralo mi to dech a rozbušilo srdce. Stařec zašeptal: podoba je věrná. Podíval jsem se na něj vyděšeně. Pokrčil rameny a zakryl obraz. V tom jsem ucítil palčivou bolest v ukazováčku. Zásnubní prsten se mi zařízl do masa. Tak co? Uvidím mramorovou ženu? Řekl, že není příhodná chvíle, ale zítra v noci o úplňku. Nahalnělo mi to strach. Dal jsem mu zlaťák a pospíšil si pryč s předsevzetím nikdy se nevrátit. Už následujícího jitra jsem se nazval zbabělcem. A večer jsem sedl na koně a vydal se navštívit mramorovou sochu. Bylo chladno. Vzduch se nehýbal. Měsíc stál vysoko na nebi. Bylo vidět jako ve dne. Připadal jsem si, jako bych klouzal v povětří na kouzelném koni. Nad sebou hvězdy, pod sebou třpitivá mračna. Dojel jsem na Tartakov. Před bránou se kůň roztřásla, když stařec otevřel bránu. Postavil se na zadní a nechtěl na dvůr. Konečně poslechl, ale chvěl se. A ržál. Když mě stařec vedl nahoru, zvedl se ledový závan větru a nade mnou se chvěly úžasné srdcerivné tóny. Co to je? Zeptal jsem se a bylo mi odpovězeno, že ajolská harfa. Vešli jsme do útulného pokoje se zelenými závěsy. Před květovanou pohovkou stál prostřený stůl s drahoceným porcelánem a starým stříbrem se znakem tartakovských. Stařec mě pozval ke stolu a obsluhoval mě. Přiblížila se 12. Je čas, řekl jsem. Stařec souhlasil. A znovu jsme procházeli dlouhými chodbami a nekonečnými pokoji, jenže tentokrát bylo vše jaksi přízračné. Odevšad se blízkaly nenávistné pohledy. U dveří velkého sálu mě stařec opustil, jen mi popsal cestu dál. Překročil jsem práh. Dveře za mnou zapadly. Vzduch se chvěl sladkými a bolestnými tóny ajolské harfy. Mé kroky duněly po mramorových deskách a na konci sálu vystupovala v měsíčním světle z podlahy žena s mramorovými údy. Ve svitu měsíce světelkovala. Byla krásná a ďábelská. Její chladná dlaň se natahovala k mému horoucímu srdci. Její mrtvé bílé oči měly zastřený sametový lesk. Pozdvihla své mrtvé rty k polibku. Něco mě k ní přitahovalo. Klečel jsem před ní.
Stáhl jsem prsten a položil ho na její bílé prsty. Přijala ho chladně jako mrtvá bohyně. A já sklonil rty k jejím nádherným nohám a políbil je. Potom jsem se zvedl a natáhl ruku po prstenu. Ale stalo se něco. Skoro se mi zastavilo srdce. Sevřela dlaň a prsten mi nevrátila. Zachvátila mě hrůza. Uskočil jsem. Pak jsem se vzchopil a řekl jsem, to je jen fantazie, kejklířská hra měsíce, nic jiného. Znovu jsem k ní přistoupil a její dlaň byla otevřená. Natahovala ji ke mně a na jejich prstech ležel zlatý prsten. Pokusil jsem se jí ho vytrhnout, ale znovu sevřela dlaň. Zamrazilo mě. Nevím, jak jsem se dostal pryč se zámku. Vědomí se mi vrátilo, až když mě ledový vítr řezal do tváří. Ale ta přízračná žena jako by mě stále sledovala. Viděl jsem ji stát něžně ozářenou červánky v oblaku. Pak prosvítala mezi jedlemi. Od té doby ji vidím, ať bdím či sním. Ladně vchází do pokoje, podobna měsíčnímu paprsku. Usmívá se. Během Manvedova vyprávění vstoupil pan Konopka a upřeně sledoval Anielu, která najednou vykřikla. Ha! Co to máte za zvyk nás pokaždé takhle děsit? Nevím. Jisté je, že se příšerně bojím. Kordula se mu vysmívala, čeho, že se on bojí. Po tom příběhu se mi hrůzou zježily vlasy na hlavě. Byla to skvělá báchorka. Kde máte prsten, který jsem vám dala, příteli? Nemám ho. Vy žertujete. Prsten má mrtvá z mramoru. Nikdo už nic neřekl, ale všichni byli rozladěni a tak si Manvet pospíšil s odchodem. Doprovodil jsem ho k saním. Nemyslíš, že je na čase, abys změnil své chování? Takže i ty si myslíš, že jenom žertujou. Tak ti říkám, že už nemám vůli. Má duše propadla démonu ve Venušině podobě. A já ji miluji jak šílený. A odjel. Když jsem se vrátil do domu, byli všichni vzrušení. Moritz přísahal, že sám domů nepojede. Adjunkt hovořil o síle obrazotvornosti. Pan Bardosovský mlčel. Následujícího večera přišel Manvec předsevzetím usmířit se s Anielou. Zdálo se, že se ze svého snu už vzpamatoval, byl rozhodný a kajícný. Přistoupil k Aniele. Slečno, svým podivným chováním jsem vás zranil. Jsem si vědom své viny a prosím za odpuštění. Bravo, podej mu ruku. Aniela chtěla něco namítnout, zmohla se jen na bezhlesý pohyb rtů. Pak napřáhla obě ruce a Manvec se jich zamilovaně chopil, jako by jí chtěl políbit. Pak zbledl, strnul, vytřeštil oči do prázdna, pospátku zavrávoral a vykřikl. Co chceš? A proč mi hrozíš? Co se děje? Tam stojí mezi mnou a vámi je tam mrtvá. Kamená žena má navlečený můj prsten a varuje mě. Znáš se ke dveřím. Tam. A kyne mi. A znovu tu stál Moritz v bílém plášti. Rýchlik zděšení prolétl místností. Aniela ukryla obličej do dlaní. Manvet klesal na pohovku. Příšerně se bojím. Nemůžete vcházet jako ostatní lidé.
Adjunkt řekl Manvedovi. Jste nemocný, zkuste se vypotit, lehněte si do postele a pijte čaj z černého bezu. Já se začínám bát. Manved se rozhlédl skelným pohledem, zvedl se a opustil nás. Ubíhl týden, aniž jsme ho spatřili. Zkoušeli jsme ho navštívit, ale nezastihli jsme ho. Pak mě ale Manved navštívil. Byl strhaný, bledý, chvějící se. Podal mi ruku a pak hodinu mlčel. Pojď na vzduch. Dal jsem osedlat dva koně a pomalu jsme jeli mezi zasněženými poli k jeho statku. Najednou ukázal před sebe. Vidíš? Vidíš ji? Nikoho nevidím. Je bílá a cválá na černém koni. Stmívalo se, namáhal jsem oči, ale nic jsem neviděl. Konečně se upokojil. Dorazili jsme na jeho statek. V útulné místnosti u krbu naplnil starý sloužící samovar řeřavým uhlím. Nebylo nám do řeči. Pod pohovkou zasténal lovecký pes. Co to bylo? Nic jsem neslyšel. Ale teď? Něco tiše zaťukalo na okenní tabulky. Ani teď nic nevidíš? Zvedl se a přistoupil k oknu. Uviděl jsem v měsíčním světle ženu, která si s mým přítelem vyměňovala znamení. Nakonec kývla a ustoupila. Jsem už taky blázen? Nebo oba trpíme šálením zraku? Já jsem zcela v satanových spárech. Nesmíš si myslet, že jsem šílený. Nemám chuť na žerty. Chudák aniela. Nalili jsme si čaj a on začal vyprávět. Když jsem přijel na zámek potřetí, byla nádherná noc. Chtěl jsem získat svůj prsten. Starý mužíček na mě čekal před branou. Pak mi nabídl sklenku burgundského. Hlavu jsem měl jasnou a srdce mi nebušilo. Byl jsem odhodlaný. O půlnoci mě stařec vpustil do velkého sálu. Uchopil jsem dlaň mramorové krásky s úmyslem vzít jí prsten. Přitiskla prst k tělu a já se marně namáhal. Byl to příšerný zápas s kamennou mrtvolou. Klesly mi paže a já lapal po dechu. Když z její nádherné hrudi vyšel vzdech a její oči na mě s bolestí pohlédly. Obtočil jsem paže kolem jejího nádherného těla a své horké rty přitiskl na její ledová ústa. Byl to polibek bez konce. Jakási démonická síla mi pomalu vysávala krev z těla. Zachvátil mě strach. Nebyl jsem schopen se otrhnout. Její mramorové paže se mi ovinuly kolem šíje jako řetěz. Tiskla mě na kolena a z očí jí vytreskl smích. Její postava se začala pohybovat. Nohy se pokoušely udělat krok a ona se stoupila z podstavce. Byl jsem uchvácen, objímal jsem jí a líbal. Opětovala polibek a jako náměsíčná se vznášela ke dveřím, kterých jsem si dosud nevšiml. Kynula mi, abych ji následoval. Dveře se rozlétly a my vstoupili do bohatě zařízené komnaty. Blízko krbu stálo lehátko, před ním byla rozprostřená lví kožešina. Vzduch byl cítit hnilobou jako v hrobce. Místnost byla osvětlena jen měsícem. Kráska ulehla na lehátko a pozvala mě k sobě. Klečil jsem před ní. Dýchal jsem na její chodidla. Líbal její ruce, šíji, ramena. Přivinula mě k sobě a přisála se k mým rtům. Rozehřívala se mi na prsou. Chvíle mý tělem projížděly závany života, pak nadzvedla víčka. Rty se jí pohnuly a začali hovořit hebkým hlasem. Mluvili.
mluvila francouzsky. Rozdělej v krbu oheň. Je mi zima. Poslechl jsem. A brzy vyšlehl jasný oheň. Můj žár a posedlost uvolnili její strmlé údy. Stěžka oddechovala, rty se jí zachvívaly vášní a spalovaly mě ledovými polibky. Dej mi napít. Co poroučíš? Víno. Zatáhl jsem zatáhlo. Jakýsi hlas se pak ptal na naše rozkazy. Poručil jsem víno. Brzy někdo zaklepal a hned tam stál stařec s lahví vína pokrytou prachem a se stříbrným podnosem se dvěma boháry. Naplnil jsem jeden až po okraj a podal jí ho. Přiložila ho k ústům a srkala krev révilečně jako mé polibky. A pak mě objala a přisála se k mým ústům. Přepadla mě slabost, jako by mě zbavovala života i duše. Myslel jsem, že zemřu. Bylo už příliš pozdě. Cuchal jsem její vlasy a ztrácel vědomí. Když jsem přišel k sobě, zvědavě na mě zhlížela živoucí, nádherná žena, jejíž plasticky utvářený mramor proteplovala pulzující krev. Jsem hezká? Ještě jsem neviděl ženu, jako jsi ty. Podej mi zrcadlo. Postavil jsem před ní těžké zrcadlo. S nadšením si pročesávala zlatorudé vlasy. Vidím se ve tvých očích. Zahrajeme si krutě sladkou hru lásky. Bojím se tě. A bojím se tvých úst. Stejně mi neunikneš. Co kdybych tě uškrtila a zároveň udusila polibky? Jako to dělají rusalky? Byla by to sladká smrt. Ale já tě nechám žít. Pro své potěšení a tvá muka. Skláněla se ke mně a její dech mnou prošlehl jako pekelná výheň. Ukryl jsem obličej na jejich kyprých prsou, nechal jsem se kolébat vlnkami něžného oddechování a ona si se mnou hrála jako s loutkou. Mé vlasy si ovinula kolem dlaní, zajížděla do nich se zlobou a zároveň něžně. Strhla mě na sebe k vyprahlým rtům. Její vlnky se změnily v bouři. Zápasil jsem s ní. Políbila mě na ucho a byl to zpěv, vyzvánění a hukot. Plaval jsem v oceánu lávy a on mě pohltil do víru nadpozemské slasti. Rozkoš a trýzeň, požitek a mučení, sténání, smích, pláč. Klesl jsem tváří k zemi. Jsi mrtev. Stoupla mi bosým chodidlem na tvář a pak si mi lehla na záda. Nepohnul jsem se ani, když se zvedla. Ty jsi má. Ty jsi můj. Klesla do polštáře a já, zachvácen šílenstvím lásky, jsem tiskl rty na její kolena a prsa. Co to? Neslyším být tvé srdce. Nemám srdce. Ale tobě. Tobě buší jako pominuté. Tady. Za žebry. Miluješ mě jako šílený. Jako šílený. Leželi jsme přitisknuti k sobě. Potom jsem podruhé padl k zemi jako mrtvý. Pomalu mě svedla a udělala si ze mě stoličku. Dal si mi život ze svého života. Duši ze své duše. Krev ze své krve. Probudil si rozkoš v mých prsou. Ukoj i moji něhu. Ty mě zabiješ. Smrt je studená a život horoucí. Láska zabíjí, ale probouzí k novému životu. Spletla si vlasy a šlehala mě jimi. Klekla mi náruď, poutala mi ruce svými zlatými kadeřemi. Teď patříš mně.
a nikdo tě neuchrání před mou láskou. Rozkoš za rozkoší, dokud nedopadl první paprsek jitra. Teď chci odpočívat. Jdi a vrať se večer. Kůň byl na dvoře, brána otevřená. Ujížděl jsem pryč. V noci jsem přišel znovu. A pak další noc. A další. Několik dnů potom Manvec zmizel. Aniele se zjevila mramorová dáma a řekla jí: je mrtev. Vysála jsem mu duši z těla. A teď se mohu zas nějakou dobu bavit na tomto světě. Aniela si vyplakala oči a pak si vzala pana Konopku. Manvéta jsem spatřil po letech v Paříži, v opeře. Když jsem odjížděl, uviděl jsem ho v černých šatech, bledého jako mrtvolu, s majestátní dámou, které kolem její mramorové šíje pohrávaly rudozlaté kadeře. Manvet o mě zavadil pohledem, nepoznal mě. Svého pařížského přítele jsem se zeptal, kdo je ta žena? Polská kněžna Tartakovská. V cizině jsou všechny naše dámy kněžnami, zvlášť jsou-li bohaté a krásné. Teď opravdu nevím, byl-li Manvet šílený, nebo to vše dával k lepšímu, či zda je na té historce něco pravdy.